tady jsem to někde měl. Františku! Copak, dědo Martine, ty mě voláš? Já tady hledám. Nedám, co mi nedáš? Ale ne, nic ti nedám, já jenom hledám šroubovák. Obouvák, co to je? Na co se používá obouvák? Obouvák je k obouvání, šroubovák je ke šroubování. No, a ten právě potřebuju tady na to okno. Nějak se nám špatně zavírá, tak abych ho spravil. Co jsi pravil? Ale ne pravil, spravil okno. Mokro, že je tam mokro? Říkal jsem okno, ne mokro. Já tě pořádně nějak neslyším, jsi ode mě moc daleko. No jo, to vidím, to. No, spíš to slyším, vidíte to, holčičandy a klučíci. On mě vůbec neslyší. Já si snad budu muset pořídit vysílačku. Hračku? Dědo, ty máš novou hračku? Ale ne, ne. Já už vím. Já vyrobím fanfárovský telefon. To bude něco, to mě hned uslyší. Je. Dědo, co to tam děláš? Očkej, hledám, jestli tady... Je to tady, jsem hledal kelímky od jogurtu, co jsme měli ke svačině, víš? A co s tím budeme dělat? No, to hned uvidíš, Františku, to hned uvidíš. Počkej, já si teď dělám takovou dírku. Ano, provázek. Takhle mi v tom drží provázek, sem si dám ještě ten druhý. Dědo, co to bude? No to hned uvidíš, Františku. Jsem napnutý. Ano, bude, i ten provázek bude za chvilku napnutý, já ti ho hned ti ho podám, jen co tady udělám ještě jeden uzlík, Františku, a uvidíš, a vy taky, jak to bude parádně fungovat. No, prosím. Františku, tady máš kelímek. Děkuji. Tady ho hezky drž. A běž kousek dál ode mě. Pěkně to napneme. Ještě běž dál, dobře? To stačí, Františku. A teď pozor. Halo. Františku. Ale no tak, Františku, počkej. Co to? Upadl nám telefon. Ještě jednou. Dobře. Halo, Františku, slyšíš mě? Já tě slyším z kelímku, dědo. Děda je v kelímku, to je legranda. Františku, musíš mluvit do kelímku, jo? Do kelímku, Františku. Aha, dobře. To je fanfárovské, takže halo, co se stalo? Miminko se vysmrkalo. No vidíš to ty, miminko. Funguje to. No vidíte to, a takovýhle domácí telefon si můžete klidně vyrobit doma, když vám někdo starší pomůže. A pak se krásně takhle můžete dorozumět. Juhu, to se povedlo. Máme telefon. Dědův telefon. Je. Dědo Martine. Co to děláš? Jak to zvláštně chodíš? Já nechodím zvláštně, Františku. Já držím rovnováhu. Cože držíš? Jakou rovnou váhu? Ne rovnou váhu, ale rovnováhu. Aha. Ta se musí dodržovat, protože jinak byste mohli upadnout. A já vám to hned předvedu. A děda má pro nás nějaké překvapení. Jedu. Pardon. Jedu, držím rovnováhu, protože jinak by to nedopadlo dobře. No. Děda. Pozor, jedu. Dávaj, je. Au. Jau. No nazdar. Jseš v pořádku, dědo? Zdá se, že ano. Taková rovnováha, ta je strašně důležitá. Mm-hmm. Ale teď si ji neudržel, viď, dědo? Ale udržel. Já ti to všechno vysvětlím, Františku. Mm-hmm. Počkej. Co pak to stavíš?
To hned uvidíš. Představ si, že je to lávka přes rozbouřený potok. Dobře, tak ale pozor, ať nespadneš do vody. No právě proto budu držet tu rovnováhu, protože jinak bych do té vody opravdu spadl. No, to jsme před chvilkou viděli s tou koloběžkou. Ale ne, ne. Ne, ne, Františku. To jsem takhle udělal schválně, abyste věděli a viděli, jak se to dělat nemá. Aha, to jsem nevěděl. A teď další takový cvik s rovnováhou. Dám si na prst tyčku a podívej. Krásně držím rovnováhu, vidíš? Je, dědo, já si připadám jako v cirkuse. Zkrátka, když se chcete zlepšovat, tak musíte trénovat. Hihi. Dědo, dědo Martine, kde jsi? Ano, mám ano, Františku, obrázky. Jo, obrázky, no to jsem se těšil. Ale to je krása, takovýhle obrázek, podívejte. To jsou určitě Marťánci a sluníčko a všechno, všechno tam vidím. Lukášek je šikulka a tady? Další. Je, tak tuhle raketu nakreslil Eda, podívejte se. To je něco, i hvězdičky tam namaloval. No je, paráda. A tady, Františku. To je co? To je, podívejte se na to. Jsme tam všichni skřítkové. Všichni tři, od Marečka z Ivančic. Děkujeme, Marečku. Tak, opatrně. Jo, další raketa. A mě děkujeme. Raketa Fanfárie, to bude ta, co jsme tady si s ní hráli, viď, Františku? Aleš Novotný to napsal a nakreslil. Výborně. Ahoj, kouzelná školka, Slavkov u Brna. Výborně, Alešku. Podívej. Tady je klaun, ano. To bude kostičkový klaun. To je moc veselý obrázek. Ela, 5 let, kostráč. Výborně. Další mám tady, podívej. Jo, já mám takovou radost, Františku, že děti kreslí a malují. Aneška 4 roky nám nakreslila takovéhle krásné sluníčko. No, je šikulka, vy. Sluníčko. Je, a tady nám namaloval Kryšpínek Drotner z Olomouce. Co nám namaloval, Františku? No. Jo, počkej, ono je to přeloženo. Obrázek takhle je to. To se povedlo. Takhle je to. Podívejte, jak velký obrázek. A jsou tam planety, dědo, planety. Holky a kluci, moc rádi se díváme na vaše obrázky. Vidíte, dědo, a rádi si je prohlížíme. Máš pravdu, Františku. A vy kreslete dál obrázky, my se vždycky budeme moc a moc těšit. A hlavně, mějte se fanfárově. Ahoj. Ahoj.